Automobilový průmysl patří stále mezi tahouny české ekonomiky. Jak se mu daří a jaké trendy provází tento sektor v globálním měřítku? O tom si budu povídat s Radkem Novákem z České spořitelny. Ahoj. Ahoj. Jak se daří tomuto odvětví? Českému automobilovému průmyslu se daří velmi dobře. České automobilky a výrobce automobilových dílů zvýšily loni tržby o 15% na téměř bilion korun a stejně tak rostl export o 15% na 850 miliard korun. Z dosavadních čísel za letošní první pololetí to vypadá, že růst bude pokračovat a i letošní rok bude rekordní. Svědčí o tom úspěch nových modelů Škodovky, ať už Fabie nebo Superbu. Stejně tak nová řada kolínské automobilky TPC a se prodává velmi dobře a nošovický Hyundai dokonce zvýšil rychlost výroby z 60 na 66 automobilů za hodinu. Takže obecně to vypadá dobře. Co bude záležet do budoucna, tak především to bude vývoj dosud se dobře vyvíjících západních, západoevropských a středoevropských trzích, jak se budou vyvíjet dál evropské sankce proti Rusku a také jak se bude vyvíjet kurz koruny k euru. Vidíme nějaké nové investice v tomto sektoru? Ano, tak investoři do automobilového průmyslu mají stále zájem o Českou republiku, například jihokorejský výrobce pneumatik Nexen investuje v budoucích letech 23 miliard korun do své továrny v Žatci, ale i další výrobci automobilových dílů chtějí vstoupit do České republiky nebo zde rozšířit i stávající provozy, ať už je to třeba i na Lunch Crow nebo novou továrnu chystá výrobce reflektorů Mobis v Mošnově na Moravě. Investoři mají obecně zájem o Evropu, ať už je to způsobeno její konkurenceschopností v automobilovém průmyslu, nebo v poslední době také tím, že náklady v Severní Americe nebo i v Asii rostou, takže ta tendence přesouvat výrobu do zahraničí nebo do mimo Evropu klesá. A stejně tak poslední dobou dobře působí i vývoj kurzu eura k dolaru. Pro Českou republiku samozřejmě hraje především ta tradice a také to, že investoři jdou tam, kde už ty lokality mají nějakou referenci, což v České republice je. Jaké trendy čekají tento sektor do budoucna? Tak automobilky investují do výzkumu a vývoje zhruba třech oblastí. První se týká plnění standardů, ať už je to bezpečnosti či ekologie. Tak už od roku 2018 v Evropské unii budou všechny nové auta muset mít systém eCall, který při nehodě automaticky zavolá záchrannou službu. Na vzestupu jsou různé chytré asistenční systémy, ať už jsou to systémy při brzdění nebo různé výstražné systémy. V té ekologizaci je to potom otázka snižování hmotnosti vozidel, používají se nové materiály, ať už jsou uhlíková vlákna a podobně. Druhým takovým sektorem, do čeho se investuje, je samozřejmě pohon, kterým hrajou elektromobily, ale třeba Škoda se zaměřuje na stlačený zemní plyn CNG a jiné zase na skapalněný zemní plyn LNG, ale třeba japonské automobilky věří více vodíku a vodíkovým pohonům. A posledním asi nejzajímavějším takovým sektorem, do kterého automobilky investují, jsou autonomní systémy řízení. Už dnes vlastně nový Škoda Superb umí sám zaparkovat, BMW 7 nové zajede do garáže samo a Google v ostrém provozu v Kalifornii testuje svoje samořídící auto, které vlastně dokonce i bez volantu. Takže to jsou ty hlavní oblasti, do čeho ty automobilky investují. Říká Radek Novák, České spořitelny. Díky. Díky.